701 vzorků, ten musel být úplně na plech. No a na závěr poprosíme Bolka o několik vřelých slov. Já jsem rád, že tady tato společnost, tento krásný svátek je mezinárodní, jak jsme viděli, Moravský Slávýra. Já bych chtěl vyzvat všetkých Valachů a všetkých lidí, aby si vážili okolních států a národů, aby to nedopadlo u nás, třeba na hranicách valašsko-hanáckých, jak třeba na hranicách slovensko-maďarských. A proto vyzývám všechny muže, Valachy, do mírových sborů, v levé ruce S, v druhé ruce B. V levé ruce slivovicu, v druhé borovičku. Nastúpime na slovensko-maďarské hranice. Naše jednotky se jmenují Vemeno. Já to vždycky zapomenu, co tím chci říct. Já to musím najít. Vemeno, to jsou valašské, mírové, neutrální oddíly. Vemeno, valašské mírové neutrální oddíly budou na hranicách slovensko-maďarských ze Slivovicu a Borovičku a z tohoto Vemena Maďaři a i Slováci budou hluboce pít, aby si uvědomili, že hranice přestávají být, aby se to rýmovalo. Tak vyzývám, že ty chlapi, aby to udělali. Já vám všetkým děkuju, že jste přišli a není na mě vidět, že jsou dojatý, ale jsou dojatý.